50, ona byla 22. Já jsem se vykupoval jako nejsilně z Martina, Martin zase šápe do Martina, tak když mu nedávají, tak jsem jim půjčil, ne od Hanky, no jdeme. Barbora Pokorná Goliáš 1 bez trestných bodů v druhé fázi v prozatím nejrychlejším čase 14,19. Zvoněno má Karol Jirásek, Samrou Vlach, Jirka Ostrov. Další se připraví Mariána Šebesťáková, Veronika Božíková a Ingrid Ševčíková. Tuto klistnu, která právě startuje, sponzoruje společnost Uniwork Czech Security. A ta se zabývá ostrahou objektů, osob a vyhledávání vozidel na set po celém území Evropské unie. A osoby? Sponzorujou jí, ty co to provozují. Aha. Myslím, že ta kobila si nehledá auto po celé republice. Ale to by bylo dobré. Po celé Evropě, ne republice. To dohnat ten čas, ne? A dohnat nějaký cross nebo co? Cross.